Ahoj, jmenuji se Roman a vítám vás při mém novém vlogu. U mého prvního vlogu na kanál Roman hraje. Chci, abyste věděli, že tento kanál bude let's play i vlogy. Takže to bude takový asi normální kanál. Chci se s vámi, chci vám něco říct, včetně to, že tady mám čičku, protože opravdu krásné vlasky mám a nechci vypadat jak. Takže radši schováme. Budu vydávat videa ještě zítra, ještě v úterý, takže chci, aby moje videa vydávaly se častěji, takže asi tak denně. Teď stříhám, už vydávám nové video, takže chci, abyste tam hodili like. Ještě mám Facebook takže ho vám tam hodím do popisku. A tak, počkejte, ještě to tam budeme udělat. Já s tím s vámi budu kecat. Učím k Oliver Eve. Podle motherfucker. What the fuck? To stránce. Kolik? Opustit to stránku, tak. No. Takže tu, než tak. Tak. Kopírujeme to. Jdeme to tady, do popíšku hodíme. Napíšu Facebooky. Tak, Facebook. Určitě tam chuťte. Já tam jsem furt, takže je úplně v pořádku. Ložit. Tak, výborně. Tak. Uložit změny. Tak, vrátíme se k vlogu. Jo, vlog. Budu natáčet i jiné hry okolo Minecraftu, akorát teď aktuálně nemám čas jako na věci jiné. Takže tak. To video jsem chtěl na a dokonce budu mít to i YouTube money, dokonce ty peněžky tam budu. Ještě se to musím nastavit dneska a budu mít YouTube money, takže bude lepší kompy a bude všechno dobře, bude lepší kamera. Ježišmarja. No tak, zajímavost. Natáčím to na webce, na notebooku. Kyber link Yukam. Ale ne. Já vím, není to moc extra. Takže tak. Vrhneme se na otázky z Facebooku. Zapnu ještě telefon. Vrhneme se na otázky z Facebooku. Já vlastně to mám tady. Napsal jsem lidem, aby mi napsali. Napsal jsem lidem na Facebook, aby mi napsali nějaké ty otázečky, jakože já to mám i na telefonu. Takže jsem zhubenám, já jsem to ještě zapnu, víte? Autu volá domů. Ano, ano. Ako se voláš? Normálně. Židnejka víš, Samsung motherfucker. Ještě dneska si koupím simku a bude to paráda. Ne, až si teda, pardon. Mám Samsung. Vidíš ten Samsung? Neukážu ti. Jsem brácha, abyste neviděli. Shit. Tak. U brácha za mlada. No. Otevřeme kabel. Tak to. Zapneme Facebook a můžeme jít na to. Můžeme jít na to, Iluminato. Někdo mi píše. Hello, Mr. Pebble. Hamilton. Motherfucker. Takže vrneme se na ty otázky. Takže já si dám ještě Facebook. Zapínám ho. Já mám asi na kontrole. Whatever.
Tak. One otázka. Na čeho natáčíš? Na webce. Jdeme na další otázku. Na to na Facebooku samozřejmě. Jsem si vybral nějaké otázky z Asku. Já nemám Ask. Já se ji vymýšlím. No a co? Aspoň na nějaký Q&A. Takže má to další otázka. Máš kanál? Před barákem jo. Ale i tak mám YouTube kanál. Máš Facebook? Mám. Jaké je tvoje oblíbené tričko? Škošilí. Máš vlasy nebo jsi plešatej? Aktuálně? Nevím, jak to myslíš, ale v pořádku. Máš odběr? Kecám, mám odběr. A na své kanálu. Jdeme na další otázku. Uděláš sketch? Ne. Uděláš vlog? Ne. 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 Další otázka. Jaký máš názor na Overplace? Je to můj spolužák. Jaký máš názor na svině? Jak myslíš? Svině. Ještě prase. Tlusté, jako já. Další otázka. Jaký máš názor na Facebook? Co to za otázka? Další. Jaký máš názor na Fetty Pillow? Army, pardon. Já tam jsem. Máš Bentley? Started from the bottom of nowhere. Ne, ale chci mít. A někdo mi volá. Ano. Ne, ale jsem doma. OK. Čau. Jaký máš názor na Samsung versus Apple? Nemám Apple. Kombo. Apple vyhrál. Apple je lepší než Samsung. Taky šunk mám. To je tež na píču. Jdeme na další otázky, protože se mi začíná vybíjet telefon. Jdeme na tohle. Skokota. Takže jdeme na to. Hospodin mě nabádá, abych se k něčemu Co ty přiznal. zdarec?